ti, prosím tě. Vadí? Nevadí, jasně. Thank you.
Co blbneš? Tak, ještě si dám dej. Budeme pracovat a zase to bude krásné a čisté. Tak, všechno to uděláme, budeme hodné a šťastné. Tak, pěkně. Tak, všechno je zase čisté. Tak, budeme pracovat a hodné. Tak, ještě tady. Tak, šťastné. Tak, to jsme si zapracovali, veď? Ano, ano. Ale všechno jsme to napravili. Ale já jsem šťastná. Já jsem taky tak šťastná. My jsme přece obě tak šťastná. No tak řekni, že jsme šťastná. A hrajem na to? Na. My jsme přece doopravdy šťastná. Ale to nevadí.